Syntetická paliva jsou určitě jednou z alternativ, které si dokážeme představit do budoucna. Technologie je aktuálně na začátku, ale určitě je tam mnoho plusů, typu aktuální infrastruktura se může využívat, aktuální motory by mohly dále používat a zároveň je to něco, s čím už umíme a dokážeme si to představit a není to úplně nová věc, není to revoluce, spíš by to byla evoluce. Petrol stations in Europe in the future will be for sure changing. What we see, what we think is that we will see new products, new fuels, new services offered at the stations. There will be also maybe in the new locations they will play a new role in the future. Ten tlak na dekarbonizaci dopravy, aby ten tlak na snižování negativních dopadů měl racionální jádro a opravdu neznamenal ve výsledku oslabení evropské ekonomiky. Já bych se bez Euro 7 úplně obešel, to říkám na rovinu, protože ten návrh, co představila Evropská komise, byl naprosto nepřijatelný a já ho odmítám, protože jeho dopad na automobilový průmysl a zejména na lidi by byl úplně fatální. Oni by prostě museli přestat vyrábět okamžitě ta menší auta se spalovacími motory, typově Škoda Fabia, a ten méně bohatý nebo chudší člověk by vlastně už si neměl co koupit. Elektromobil je drahý, na Mercedes nebo Kodiaq si nedošáhne a tak by nakupoval ojediněle ze západu a životní prostředí by bylo ještě horší. Čili naším cílem je to úplně okleštit. V zásadě, pokud je o spalováky, tam není důvod už je dál mučit na úrovni Euro 6 a jediné, co dává nějaký smysl, je vymyslet řešení pro omezení emisí z pneumatika, z brzd, protože tam jde o mikroplasty, to je skutečně vážný problém a když se to udělá způsobem, který biznis nějakým způsobem zvládne ekonomicky i v časovém rámci, tak to mi nevadí, to já jsem schopen podpořit, ale jinak okleštit na úroveň Euro 6, to stačí. The conference is an excellent opportunity for me, who work in Brussels, in what we call the Brussels bubble, to exchange views with the reality in a country which represents a part of Europe. And actually, what I contribute to is a vision from the EU legislative center, but it is important to get the feedback and understand what is really matters in countries like the Czech Republic. So what I like in this conference is the fact that I get in contact with different industries, with different views, policymakers in the Czech Republic. And it is a sort of test of the validity of what is being discussed in Brussels. Ruskou ropu Česká republika je schopna plně nahradit a i na tom pracuje. Jedná se o projekt TAL+, který umožní navýšit přepravní kapacitu z Itálie, z Terstu přes ropovod IKL, TAL a následně IKL do České republiky a tím pádem nebudeme potřebovat ropovod Družba z Ruska.